Další část expozice. Britský výsadkový kluzák Airspeed Horza z operace Market Garden a Douglas DC-3 Dakota, nejpoužívanější transportní letadlo za druhé světové války. Později sloužili i u nás v československé armádě ještě po válce a byly i licenčně vyráběny v Rusku jako Lisunov nebo v Sovětském svazu. Zásobovací kolona americké armády. Britské tanky. Americké válečné motorky. Mimo jiné Harley. Táhač těžkých nákladů.